Strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Pravdivá tvrzení označte křížkem, tak se pustíme i hned do prvního tvrzení. Průměr kružnice je dvakrát větší než poloměr kružnice. No, abych se teda přiznal, já mám problém s pojmy průměr a poloměr. Abych si uvědomil, co je co. Tak já si tady udělám takový malý náčrtek. Šeli střed a teďka jde o kružnici, takže to je jenom takhle čára. No, je to taková šiška, ale dovedeme si to představit. Tak a co je poloměr, co je průměr? Jo, ve slově poloměr slyším polo, polovina a to je to, co beru do kružítka. Poloměr, jo a teď už vím, že ten průměr to je vlastně dvakrát ten poloměr. Průměr musí procházet středem. Takže to je jedno R, druhý R. Takže ano, dvakrát větší poloměr. Takže to si musím pamatovat podle toho, že je to polovina. Polovina z průměru. Takže poloměr, průměr. Dobře, ale na to se nás neptají. Označíme, je to pravdivé, je to pravdivé. Tak... Průměr kružnice musí vždy procházet středem kružnice. Jo, to už jsem říkal před chvíli. To je velice důležité, takže to také ano. Střed kružnice náleží kružnici. Ne. Kružnice, dejme tomu v našem případě v tom mém náčrtku K, je pouze ta čára, která je. Se skládá z těch bodů, které jsou stejně vzdálené. No, v tom náčrtku to není tak vidět od středu. Takže ne, ne. Pokud je to kružnice, takže střed tam nenáleží. A teďka pozor, tady je kruhy, popisujeme velkými písmeny. Takže já, když bych z téhle kružnice udělal kruh, čili začal brát i ten vnitřek, tak už to není. Kruh, kruž, kruh K s malým, ale kruh s velkým K. Takže ano. Mhm. Střed kruhu náleží kruhu, ano. Čili u kružnice ne, ale tady ano. Takže fajn. Máme to dobře? Jo, dobře. Trošku jsme se zapotili, nebo já jsem se zapotil u pojmů průměr a poloměr, ale tady to slyším jasně. Poloměr, polovina. Budeme si to pamatovat? Budeme.